záznamu. My se blížíme k takové rádoby závěrečné fázi přípravy akce Sprint 2012 na Masarykově okruhu. My už jsme si elektronicky odblokovali plný výkon regulátoru Mamba Monster a tím pádem nám do motoru už jde plný výkon. Ale aby jsme mohli jet opravdu tou maximální rychlostí, tak kromě elektronického odblokování je potřeba dokázat vyměnit přímo pastorek na motoru tak, aby jsme dosáhli z toho zatím stanovnicového převodu 9,38, ten koncový 3,48. Takže teďka vám názorně ukážu pro všechny budoucí majitele tohoto supersportovního RC modelu Traxxas X01, jak vlastně ta výměna bude provedena, nebo jak se prakticky dělá. Já, aby to netrvalo dlouho, už jsem si to všechno předpřipravil, povolil jsem si všechny šrouby, které k tomu jsou zainteresovány a můžu vám to nyní ukázat. Takže, zatím vidíte šasy pohromadě. Baterky jsem tam nechal, odpojil, není problém. Teoreticky je možné se k tomu motoru dostat, aniž bychom oddělali tu horní spěru hliníkovou, ale pro jistotu jsem ji odtam vyndal. Ta drží na 2, 4, 6, 8 šroubech, které mají metrický závit a mají imbusovou hlavu, ano. Ten motor se povolí zde těmito dvěma šrouby, čímž to pádem motor se uvolní a je možné s ním volně hýbat. Vidíte to na kameře? Tak, v této chvíli už můžeme pohybovat motorem a nastavovat zubovou juli. Ale k tomu motoru se nedostaneme nějak jinak, než když musíme udělat tento náporový chladič, kolo a tlumič, protože jinak ten motor nejsme schopni vydělat a pastorek, který mám právě zde, je tak velký, že bychom ho tam v podstatě ani bez této rozborky nedali. Já vám za chvíli ukážu na kameru, o kolik je tento pastorek větší než ten, který teďka jsem jezdil a na který jsem jezdil zhruba těch 80 km za hodinu a to ještě není na plný výkon. Jinak, abyste byli v obraze, tam je nyní pohonné kolo 46 a máme k tomu ještě k dispozici další ozubená kola, kterými můžeme ladit tu rychlost a to kolo 50 zubů a potom ještě 54 zubů. To znamená, díky těmto kolům můžeme dosáhnout ještě lehčího převodového poměru a tudíž si prodloužíme tu dobu jízdy zhruba z těch 45 minut ještě na delší čas. Já jsem doposud jel stavebnicovou 46. Tu tam ale musíme nechat, protože potřebujeme co nejtěžší převod. Takže první část, abyste mohli se dostat k motoru a mohli ho vysunout z toho hliníkového držáku, který je zároveň i chladičem, musíte oddělat tento náporový chladič. A jak vidíte, už by se motor dal vysunout, ale co mu vadí? Kolo a tlumič. Kolo musíte odejmout, to je klasicky na matku. A ještě musím povolit tento tlumič, který zde je chycen delším žeroubem. Ten tlumič můžeme úplně obrátit na druhou stranu. A teprve teďka mám prostor k tomu, abych ten motor, obrovský motor, vytáhl ven z držáku. Musíte vynaložit trošku víc síly, protože ono to není nic jednoduché, ale v této chvíli je motor venku. Motor je sám chycen ještě na tomto modrém hliníkovém držáku, je přichycen mohutnými šrouby a s nimi já nepotřebuji nic dělat, protože všecko se pohybuje v těch drážkách. V této chvíli už mám povolený pastorek o počtu zubů 14, je ocelový a teď se podívejte na tu obrovskou velikost té 34. Toto je 34, toto je 14. Takže já teďka zaměňuji tento ultralehký pastorek za tento, já bych si troufl říct, morbidní 34, ze kterou dosáhnu obrovský, ale obrovský krouták a to mě možná pomůže k tomu obrovskému zrychlení, anebo spíš k té obrovské rychlosti, která bude atakovat hranici 160 km za hodinu. Já ještě, abych zajistil to, že se mě ten pastorek v plném výkonu nepovolí, protože tam bude obrovský tah, tak je potřeba ho zaloktajtovat přípravkem proti povolení. Proto, než ho v podstatě nasadím a zašroubuji, tak ho potřu tímto přípravkem zelené barvy, který mě ten želvík zajistí a znemožní mi tak
nebo aspoň zamezí tomu povolení. Pracuju opravdu s poměrně velkým modulem a s poměrně velkými součástkami. Nyní vidíte, ještě můžete se podívat zblízka, že na té osce toho motoru je ploška. To z toho důvodu, abych ten pastorek nasadil na tu plošku a nemohlo se mi to povolit. To je další taková věc. Nyní ještě tady taková drobnost, protože potřebujeme potom přesně nastavit zubovou vůli, tak zde je perfektní výřez v tom hliníkovém držáku přímo na ten červík, abyste ještě stále mohli s tím pastorkem pracovat a mohli ho přesně přizpůsobit na to hnací kolo. Takže v této chvíli já se ten motor pokusím zpátky silou nasadit do hliníkového držáku. Ano, mám ho tam. A nyní, jak vidíte, již mohu s motorem velmi lehce manipulovat a teď nastavit tu zubovou vůli. Ještě než tak učiním, tak si pořádně připevním ten pastorek. A to z toho důvodu, aby ho měl, jak se říká, přesně. Ale tady bude lepší potom ho vytáhnout a dotáhnout to mimo ten držák, abych využil toho prostoru. Když budete dotahovat ten pastorek už v držáku, tak se přes ten horní díl nedostanete. Jinak se používají, nebo jsou dodány tyto klíče, které umožňují i větší páku. Tak já se nyní přesvědčím, jestli jsem zvládl nasadit pastorek tak, jak jsem potřeboval. A myslím si, že je všechno v pořádku. Pastorek přesně dosedá na hnací kolo. A vy se to můžete podívat nyní takhle. Je velmi, velmi důležité, aby ten pastorek přesně licoval s hnacím kolem. A nyní už stačí jenom nastavit správnou zubovou vůli. Aby se nám ten motor nehýbal v tom držáku, k tomu slouží tyto dva metrické imbusy, které zašroubují právě na tyto dvě místa a ve finále mě budou sloužit k tomu, že se mě ten motor nepovolí, respektive bude držet svou pozici. V této chvíli to mám připraveno, ale ještě stále můžu s motorem hýbat. Nyní je potřeba, a to je dost důležité, nastavit tu velmi jemnou zubovou vůli, ale i tak udělat i tak, aby tam byl prostor a aby nešlo všechno na sílu. Ideální je vzít list papíru a přes tento udělat. Já však mám zkušenosti jiné. Tak. Slyšíte to cvakání lehké, to je přesně ta vůle, co potřebují. A nyní už jenom motor stačí řádně dotáhnout. Možná udělám ještě jednu věc, že i tyto dva šrouby před jízdou zadělám loctitem, abych měl maximální jistotu v tom, že se mě to nepovolí. V této chvíli mám pastorek připevněn a tím už vás nebudu zatěžovat. Zpět vrátím všechny díly tak, jak byly, včetně kola, včetně horní spěry. Poslední tou věcí, kterou je potřeba udělat, je nasadit, a už ho tam mám pro vás připraven, přední hand downforce, přední spoiler. Ten v podstatě nahradil tady ten úplně obyčejný plastový, jak vidíte, ten tuningový, nebo ten, co je dodám setu, pro tu velkou rychlost, má právě tyto náběhové boční hrany a tím se mě bude zvýšovat přítlak na přední nápravu. Takže pokud tam potom nasadím takto karoserii, zatím na ten polorozdělaný model, tak si můžete všimnout, že nám licuje z karoserii a ten přítlak půjde zde a bude obtékat ten model. Já jsem zjistil už teď, když zakončujeme tuto v podstatě poslední fázi příprav, že model je opravdu na zadní části výš než na přední, to znamená je takzvaně do Včka. A ještě jsem kontroloval rozbíhavosti zbíhavosti a na zadní nápravě jsou odklony, sklony zhruba stupeň a půl. Na přední nápravě také rozbíhavost je zhruba tady už 2 stupně ode mě daná, pro jistotu větší a na zadní potom stupeň a půl. Takže co se týče geometrie, s tou už nic dělat nebudu, model se chová velmi rozumně a vypočítavě, nebo je čitelný, tak, pardon. Takže v této chvíli už všechno zadělám a
poslední tou věcí bude, že budu zkoušet se rozjet opatrně i s tímto těžkým převodem, abych zjistil, jak to auto se bude chovat. Nemělo by prokluzovat a mělo by být hodnější. Ovšem, budu muset důsledně kontrolovat teplotu motoru, protože při moc častém rozjíždění a prudkém brzdění bych mohl něco zlikvidovat. Takže další testování před tím hlavním sprintem bude opravdu velmi, velmi opatrné za přísných bezpečnostních podmínek. Nicméně vrátíme tam tlumič, kolo, zadeklujeme a máme podjezd připraven. Takže toto byla ta poslední fáze technických příprav, fyzických příprav před vlastním rozjetím modelu v těžkém převodu a s odblokovaným power systémem. Takže to je všechno.